Martin Bareš dnes zrušil výuku. Jde o preventivní opatření kvůli šíření nového koronaviru. V České republice je aktuálně 41 nakažených lidí. Nikdo z nich zatím není v Jihomoravském kraji. Jihomoravští hygienici otestovali už 75 lidí na koronavirus. V 54 případech jsou výsledky negativní. U 21 lidí se na výsledky ještě čeká. Na rostoucí počet nakažených reagovala dnes Bezpečnostní rada státu tím, že uzavřela základní, střední i vyšší odborné školy. Na rozhodnutí jednotlivých rektorů v celé zemi čekali studenti vysokých škol. Většina těchto rozhodnutí přišla do několika desítek minut. Už minulý týden omezili výuku Mendelova univerzita a veterinární a farmaceutická univerzita. Na dnešní opatření vlády teď zareagovaly i další brněnské univerzity. Co to znamená pro studenty? Odpoví živě v našem vysílání samotný rektor Martin Bareš. Dobrý den. Dobrý večer. Masarykova univerzita, její vedení se této záležitosti věnuje intenzivně již několik týdnů. Před dvěma týdny jsme zřídili krizový štáb Masarykovy univerzity, který situaci intenzivně monitoroval. Již minulý týden jsme i my, Masarykova univerzita, omezili výuku, a to pro seniory, univerzitu třetího věku, protože podle statistických údajů je to jednoznačně nejohroženější skupina obyvatel, u které ta infekce probíhá jakoby nejzávažněji a pokud jsou hlášeny případy smrti, tak jsou právě v této skupině. U skupině mladých lidí onemocnění zatím, pokud zase jsou informace i z okolních států, tak probíhá velmi, velmi jemným způsobem. Takže to opatření má jednoznačný charakter. Od dnešního dne do 24. března jsem vyhlásil rektorské volno, které ale znamená přerušení kontaktní výuky na všech fakultách naší univerzity. Vy jste řekl, že jste musel reagovat na to rozhodnutí Bezpečnostní rady státu. Je to, i když teda v těch prvních chvílích, v těch prvních článcích, které ráno vycházely, byly změněny jenom základní, střední a vyšší odborné školy. Měl jste tedy vůbec nějaký manévrovací prostor, nebo skutečně i toto bylo dáno tím nařízením? Ten manévrovací prostor byl opravdu velice malý, tak vidíme, ta situace je naprosto jiná včera, před týdnem a dnes je dynamická. Já bych jenom chtěl zdůraznit, že toto je situace, kterou jsme zde neměli několik desítek let. Vidíme, že je to tato epidemie koronaviru, která se rozšířila z Číny, má globální charakter, každým okamžikem se objevují nové a nové případy napříč světem a my jenom můžeme být rádi, že v Jihomoravském kraji zatím není žádný známý případ, což je teď situace 10. března, těsně po 18. hodině. Takže je potřeba říci, že jakmile vyšlo to opatření, které vydala Bezpečnostní rada státu, tak my jsme v podstatě s krizovým štábem, který zasedá kontinuálně, tak jsme už měli připravená opatření, které jsme v zápěti začali vydávat. A když bych to zkonkretizoval, opravdu je to přerušení výuky do 24. března a to kontaktní výuky. Právě kdo všechno je součástí toho krizového štábu univerzity? Součástí krizového štábu, kromě rektora, je i kvestorka, nejbližší vedení Masarykovy, členové vedení Masarykovy univerzity. Dále pak ti, kteří mají vztah ke koleji, menzám, to znamená ředitel správy kolejí a menz, vedoucí provozního oddělení. Dále je tam právní, personální odbor a dále také IT, teďka budeme rozšiřovat, protože teďka bude daleko větší důraz na distanční formu výuky, to znamená online vzdělávání a tak dále. A je jasné, že jsme kontinuálně i ve kontaktu s děkany. Shodou okolností minulý týden v úterý na kolegiu rektora jsme tu záležitost velmi intenzivně diskutovali a na zítřek je svoláno další mimořádné kolegium rektora, kde společně s děkany a dalšími vedoucími hospodářských středisek, v tomto případě našimi řediteli vysokoškolských ústavů, budeme se bavit o tom, jak nyní konkrétně budeme zajišťovat distanční formu výuky a jaká budou další opatření. Možná ještě řekněte, jaká další konkrétní opatření tam budete řešit, protože možná zatím to působí tak, že každá fakulta si to vaše rozhodnutí vzala po svém, třeba Fakulta sociálních studií uzavřela knihovnu, ta už je nepropustná, se už se dovnitř nikdo nedostane. Jak je to na ostatních fakultách a co možná bude to vaše univerzální doporučení pro všechny? Opět bych zdůraznil, ta situace se opravdu dynamicky vyvíjí a my jsme v prvé řadě museli opravdu rychle reagovat na rozhodnutí Bezpečnostní rady.
státu, abychom ochránili naše studenty a i zaměstnance. Tudíž to opatření bylo rychle vydáno. Kromě fakulty sociálních studií, pokud jsem dobře informován, tak i fakulta filozofická a fakulta ekonomicko-správní vlastně uzavřela se. Právě k tomu bude i směřovat naše diskuse zítra na kolegiu rektora, abychom sladili noty. Je potřeba ale zdůraznit jednu věc. Tato rozhodnutí potom má v rukou děkan příslušné fakulty naší univerzity, jakým způsobem bude zajištěna výuka, jakým způsobem bude zajištěn provoz počítačových učeben, jakým způsobem bude zajištěna knihovna a tak dále. Ale máme k tomu i určitá doporučení a opatření, která se nyní už začínají realizovat. Takže tím, co na jednotlivých fakultách nebo někde už je jasno, tak ty další pravděpodobně zveřejní informace zítra po tom setkání. Já si myslím, že budou zveřejňovat i v průběhu, ale zítra během toho setkání si taky chceme říci, jak na tu situaci reagujeme, abychom sladili noty, ale zatím já bych řekl a velmi oceňuji vstřícný přístup a akční přístup všech, od děkanů až po všechny zaměstnance naší univerzity a především pak studenty, protože k tomu přistupují velmi rozumně. Opět bych zdůraznil, je to situace, která nemá obdoby za několik posledních desítek let a musíme i vnitřně začít přemýšlet úplně jinak a naprosto jednoznačně přehodnotit své priority, co v daném okamžiku děláme. V prvém řadě musíme se postarat o hygienu vlastní, musíme dodržovat ta základní hygienická pravidla, která teďka i různě vycházejí, že jo, na různých videích a v médiích. Nezhromažďovat se ve větším počtu, je potřeba respektovat, že prostě je zde úplně mimořádná situace i vůči kulturním, sportovním akcím. Univerzita nyní už i zrušila všechny akce, které měly být na její půdě organizovány. Zítra se dohodneme a už připravujeme, jaká opatření uděláme vůči zahraničním cestám a tak dále. Zatím se bavíme o 14 dnech, jak sám jste řekl, do 24. března přerušení výuky. Vím, že pravděpodobně těžké odpovědět na tu otázku, ale dokážete už teď třeba předpovídat, co se bude dít potom toho 24. března. Je možné, že se bude to přerušení ještě prodlužovat, nebo že už se zase tady všichni sejdeme na fakultách? Kdybych měl na tuto otázku odpověď, tak ji velmi rád s vámi budu sdílet a s našimi studenty a studentkami naší univerzity. Bohužel v tomto okamžiku to nelze predikovat. To opatření je zatím směřováno na období nejbližších 2 týdnů, kdy uvidíme, jakým směrem se ta případná epidemie objeví v České republice, jaká bude strmost nárůstu těch pozitivních případů a také nejen těch případů, ale hlavně já trošku, co chybí mě v médiích, abychom se více bavili, jak ty případy probíhají, kolik je let těm lidem, zda mají příznaky vážné či méně vážné. Zatím, co máme informace, tak jsou velmi mírné ty příznaky. Drtivá většina těch pacientů je v domácím léčení, takže tohle to bych více očekával. Ale pokud bych mohl tak dopředu říci, ta varianta, že to bude déle než 14 dnů, je určitě na stole. Je možná reálnější než varianta, že 25. začneme znovu se standardní výukou, ale budeme to intenzivně řešit, monitorovat a s jistotou o tom, zda ta výuka se vrátíme, řekl bych, do standardních kolejí našeho probíhajícího jarního semestru, tak budeme řešit ne 23. března večer, ale týden předtím, to znamená někdy v tom týdnu do 19. března. Ale je potřeba se opravdu postupně připravovat a na to, že ta výuka může být přerušena i na delší dobu. Já vám moc děkuji za vysvětlení i za to, že jste byl osobně hostem v našem vysílání. Tady na Fakultě sociálních studií, odkud vysíláme, tak trošku v ilegalitě, protože Fakulta sociálních studií už se všem studentům uzavřela. My teď ale přidáme ještě další praktické informace. A to konkrétně o tom, kam je možné se obrátit v případě, že mají někteří studenti pocit, nebo že by chtěli zjistit další informace o koronaviru, třeba mají nějaké zdravotní potíže. To všechno už teďko přidá Honza. Pokud budete potřebovat jakékoliv informace nebo konzultace ohledně koronaviru, neváhejte se obrátit na krajskou hygienickou stanici. V případě Jihomoravského kraje můžete volat od pondělí do pátku od 8 do 17 hodin na číslo 773 768 994.
Pokud budete potřebovat pomoci i mimo tuto pracovní dobu nebo ve večerních hodinách, můžete se obrátit na Státní zdravotní ústav. Číslo vidíte zde na obrazovce. V případě, že váš zdravotní stav bude vážný, okamžitě se obraťte na vašeho praktického lékaře, případně potom na linku 112. Tolik k telefonním číslům a na preventivní opatření jsme se dnes ptali také Petra Husy, přednosty infekčních chorob Fakultní nemocnice Brno. Je vlastně účinné to zrušení kontaktní výuky, které dneska iniciovala Bezpečnostní rada státu? Já musím říct, že to asi budeme moci zhodnotit až zpětně, protože asi těžko lze odhadnout účinek jak opatření. Jsou to teda obecná opatření, která směřují k tomu, aby se neshlukoval větší počet lidí dohromady. Samozřejmě já neznám výuku na různých fakultách a v různých studijních oborech, tak nevím, kolik tam chodí lidi, jak jsou v těsném kontaktu, ale myslím si, že to bude možné, aby to zhodnotilo až zpětně. Co odborníci obecně vlastně o koronaviru ví? Tak máme spíše analogie s těmi ostatními koronaviry. Je podobný i tomu viru, který způsoboval to onemocnění SARS nebo to onemocnění MERS. Jsou to obecně viry, které jsou tedy společné pro člověka i pro zvířata. Těch zvířecích rezervoárů je hodně. Zatím se bráním jednoznačně přijmout tu myšlenku, že za to můžou netopíři, nebo že přímo z netopíru došlo k přesunu na člověka. Je to těch rezervárových zvířat je skutečně hodně. Také není úplně jasně vyřešeno, proč způsobil takovou epidemii. To myslím, nikdo nepředpokládal. Do budoucna to je věc, která je úplně nová, ze kterou se jako s kandidátním nějakým virem neuvažovalo, že by to tak mělo být. Tak zatím je skutečně velice málo informací, když to hlavní uděláno bylo, známe virus, můžeme proti němu, můžeme ho detekovat, což je velice důležité. Pravděpodobně si myslím, že tak do konce roku by mohla být vakcína. Co se týče tedy těch antivirových léků, tak to jsem tedy mnohem skeptičtější, než se objevuje v sdělovacích prostředcích, protože samozřejmě ty léky je potřeba testovat, že to jako to není možné, aby nějaké zdravotnické autority pustily lék, který nebude dostatečně testovaný, co se týče účinnosti a toxicity. A pokud tedy mohu váš osobní názor na to, jak dlouho zhruba potrvá, než se ta vakcína bude schopná dostat do oběhu? Já to znám samozřejmě jenom zprostředkovaně ze sdělovacích prostředků. Já si myslím, že se dostane do oběhu v době, kdy už to nebude vůbec aktuální, tady toto onemocnění, protože pokud by to proběhlo všechno stejně jako SARS, tak je to otázka několika málo měsíců a nějaké, myslím, masivní očkování velkých skupin obyvatelstva nepředpokládám. Jaký je vlastně rozdíl mezi koronavirem a chřipkou? Je to úplně jiný virus. Taxonomicky podle zařazení je to úplně něco jiného. Ovšem, co se týče způsobu přenosu, kliniky, tak je to skutečně velmi podobné. Zatím samozřejmě u chřipky víme, že se každý rok poněkud změní ten genetický materiál toho viru a proto vznikají ty sezónní epidemie. Už mnoho let čekáme na velkou pandemii, která byla předpovídána už před nějakými 20-30 lety a naštěstí k ní pořád nedošlo. Tak uvidíme, jestli ten koronavirus se bude taky vracet takhle, nebo se dojde třeba nějakým genovým změnám u toho viru, tak aby zůstal v té populaci po delší dobu. To asi zatím nikdo neví. A ještě tedy, co by vlastně lidé měli dělat jako prevenci, aby se tomu dalo všemu předejít? Omezit pohyb v prostorách, kde je velký počet lidí, samozřejmě v těch uzavřených místnostech je to větší riziko, než když by to bylo v otevřených místnostech. Potom jsou to jenom takové nespecifické projevy nebo chování, které patří do zdravého životního stylu, to znamená dostatek ovoce, zeleniny, eventuálně vitaminy, ale nebylo prokázáno, že by třeba vitaminy nějaké skupiny způsobovaly ochranu před tou infekcí, řekl bych tak jenom ta povšechná doporučení, jako když je chřipková epidemie. Takové informace jsme zjišťovali u přednosty kliniky infekčních chorob Fakultní nemocnice Brno a Lékařské fakulty Masarykovy univerzity. My jsme dnes odpoledne vyrazili i pro jiné názory, a to mezi studenty. Ptali jsme se jich na to, co na zrušení veškeré výuky říkají a jaká omezení teď pro ně vznikají.
Co si o tom vůbec myslíte, jak na to reagujete? Já si myslím, že to je docela zbytečné, nebo v Jihomoravském kraji, ještě co jsem tak jako slyšela, nejsou žádné případy onemocnění, takže si myslím, že naše univerzita by se do toho ještě zapojovat nemusela, ale chápu, že to je z hlediska prevence asi důležitý krok, ale myslím si, že zatím by to vůbec nemuselo být tak přehnané, jak to teďko. Já mám taky hodně podobný názor, podle mě je to taky přehnaná reakce, jakože buď už bych fakt zavřel úplně všechno, jakože i obchody, i restaurace, anebo bych prostě nezavíral nic, ani školy. No mě teda ta panika zatím docela míjí, moc jsem nad tím nebádala. To rektorské volno, tak asi je to z nějakého důvodu, ale tak věřím, že u nás na právnické fakultě ta výuka může probíhat i distančně. Podle mě je to úplně zbytečný, ale zas tak moc mi to nevadí, protože kdo nechce volno, že jo? Já jako chápu, že je potřeba mít nějaké řízení proti tomu, co se teďka děje, ale přijde mi, že takhle zavřít univerzitu v podstatě a znemožnit studentům studovat není úplně ideální. Já si asi myslím úplný opak a myslím si, že je to správným krokem, protože si myslím, že hodně lidí, kteří se třeba od někud vrátili nebo nemuseli být vyloženě v Itálii nebo v kritických oblastech, tak třeba to nemuseli úplně respektovat a třeba myslím si, že plno lidí může být i dost nezodpovědných a třeba chodit na přednášky a na semináře, takže si myslím, že to dobrým krokem. A už máte nějaké informace od učitelů, jak třeba bude ta výuka konkrétně probíhat nebo jak se budou nahrazovat třeba nějaké testy nebo semináře? Vůbec ještě žádné informace nemáme, teda ty ses byla někde ptát, ale nevím, co ti teda řekli. A ještě by mě zajímalo hodně, jak to tedy bude s kolejí a s menzou a takhle různě, protože já bydlím na koleji, takže by mě to hodně zajímalo. Tak vás to celkově zatím ovlivnilo, to vyhlášení rektorského volna? No tak vůbec mi to nevyhovuje vlastně do plánů, protože mám určitý systém, kdy chodím třeba do školy, do práce a teď, když mi ta škola vypadla, tak vůbec nevím, co vlastně bude. Já to mám teda úplně stejně a ještě když jsem se bavila s kamarádkou z Mendelovy univerzity, kde už vlastně platí poslední 2 týdny tady toto omezení, tak mi říkala, že mají o dost víc jako úkolů a o dost víc četby, než by měli normálně, takže čekám, že nás teďka zaplaví učitelé všema různýma pracema, které by třeba normálně ani nebyly. A zároveň si myslím, že je to i pro ně jako velké přitížení, že teď budou muset připravovat prostě hrozně moc různých jako materiálů pro ty studenty. Je zřejmé, že nový koronavirus ve velkém ovlivňuje i psychiku lidí. Někteří na každodenní zprávy reagují tím, že berou útokem obchody a vytvářejí si zásoby, jiní zase vážnost tohoto onemocnění popírají úplně. Více k tomu, jak se lidská psychika vyrovnává nejen s těmito informacemi, ale například i s případným pobytem v izolaci, už řekne Lenka Lacinová, která je vedoucí katedry psychologie tedy na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity. Dobrý večer. Dobrý večer i vám. Možná začneme tím tedy, jak lidé teď aktuálně reagují. Je to skutečně tak, jak jsem řekla, někteří to berou tak, že příliš panikaří, někteří to se neberou vůbec k srdci. Určitě. Jako psychologové prostě musíme říct, že mezi lidmi jsou rozdíly. Od toho psychologie je, aby sledovala vlastně, jako, jaké rozdíly jsou mezi lidmi v tom, jak se chovají, jak na nějaké situace reagují. A tyhle reakce, jak jste popsala, tak samozřejmě jsou v tom repertoáru zvládání té situace. Ale co je potřeba říct, že aby to ale nevyznělo tak, že se z toho vylhávám jako takový nějaký populární psycholog, že bych řekla, že zlatá střední cesta rozhodně neuškodí. To znamená rozhodně nepanikařit, to asi ničemu nepomůže. A na druhou stranu, ale tu situaci v žádném případě nepodceňovat. Jak se ukazuje, tak v podstatě až z těch různých empirických vlastně výsledků vznikají vlastně nějaké představy o tom, jak se situace může vyvíjet. A vlastně to ukazuje i to, že třeba udělání nějakých jako zásob pro seniory, kteří v podstatě jsou tou ohroženou skupinou, není tak úplně vlastně od cesty, ale zároveň prostě takové to nakupování, já nevím, celé palety mouky samozřejmě smysl nedává. Takže jako asi bych se z toho trošku takhle vylhala a řeknu, že skutečně jde o to zapojit vlastně takový nějaký racionální přístup a ani nepodcenit, ani samozřejmě nepřeceňovat. Je to samozřejmě velice obtížný pro lidi, kteří mají vůbec tendenci třeba úzkostným prožíváním. To znamená, že budou zvýšeně reagovat vlastně na tady tohle nebezpečí. Jsme v situaci, jak říkal pan rektor, která nemá vlastně období. My tady tuhle situaci nějakého opravdového ohrožení, které vlastně navíc je skryté, které my nemůžeme vlastně jako
pořádně vidět, tak vlastně tu situaci jsme nezažili velice dlouho. Španělská chřipka někdy na začátku století. Jo? Takže jako, je to zajímavé a budeme se s tím vlastně, budeme taky sledovat, jak se s tím lidé budou vyrovnávat. A co to je? Čeho se lidé právě nejvíce bojí? Je to ten strach ze smrti, protože vidíme, že už jsou stovky tisíce mrtvých právě vlivem tohoto nového onemocnění. A nebo je to ten strach, že by museli se zavřít na 14 dní do karantény? Tak já si myslím, že tam samozřejmě je zatím ten strach ze smrti, který jako asi má každý, že jo, v různé míře. A také je to, že lidé neumí moc pracovat třeba s pravděpodobnostním uvažováním. To znamená, když vlastně vidí nějaká čísla, tak jako to vztahují přímo k sobě. A třeba ty čísla, která prostě přicházejí, tak potom už nejsou schopni si rozparcelovat tak, jak tady bylo řečeno. To jako vlastně ta výrazná, jako výrazný ohrožení je spíš v určité věkové skupině. A ta procenta potom samozřejmě, čím jsou ty lidé mladší, klesají. Takže jako v podstatě to vezmou globálně a reagují vlastně jenom na tu hrozbu jako celkovou. To znamená, že jako tady to pravděpodobnostní uvažování a vůbec jako schopnost zacházet třeba s těmi informacemi není třeba tak úplně dobrá. Nejsou na to ty lidé zvyklí. A když já teď popíšu situaci, do které se možná dostalo několik rodin v souvislosti s tou nucenou karanténou. 14 dní doma pohromadě, 4členná, 5členná rodina, běžně chodí děti do školy, rodiče do práce. Teď spolu mají trávit těch 14 dní a možná nevytáhnout paty z domu, nevím jak přesně. Ta karanténa je přísná v těchto případech? Já si myslím, že tam, kde v podstatě se vrátili třeba rodiny z nějaké dovolené v té rizikové oblasti, tak tam je ta karanténa vlastně přísná. Oni by neměli přijít do kontaktu s dalšími lidmi, to znamená nákupy před dveře a tak dál. Ano, jako určitě je to taková zajímavá situace, takový jako experiment. Zejména bych řekla pro rodiče, to musí být výzva, jak zabavit vlastně děti třeba předškolního věku nebo ještě menší. Že jo? Tam je to, myslím si, jako třeba u takových batolat, který prostě potřebují neustále něco objevovat, explorovat, tak to pro ně určitě bude představovat takovou velkou výzvu. A tady mě napadá takový jako prostor, teda ne přímo teda u těch rodin, které se ocitly takhle v karanténě, protože se vrátili z nějaké té ohrožené oblasti a mají nařízenou karanténu, ale třeba vlastně, jak zaznělo, tak byly uzavřeny vlastně základní, střední školy, tak u těch základních škol samozřejmě tam to bude výzva také, protože budou muset rodiče nějakým způsobem se svými dětmi řešit úkoly, nejenom ty domácí úkoly, ale vlastně to vzdělávání. A tam je možná i příležitost pro některé ze studentů, kteří se teďka ocitli při zrušení výuky v situaci, že kromě toho, že samozřejmě budou poctivě studovat, což předpokládám, že tomu tak bude, tak tam je třeba, pokud je to v nějakém nejbližším jejich okolí, tak je možnost nějaké pomoci těmto lidem, protože si myslím, že ta situace třeba bude velice náročná. Právě rodiče musí zůstávat buď doma, ne všichni mají možnost home office, ale co si budeme vykládat, když máte malé děti doma a pracovat na home office není taky vůbec jednoduché, takže tady možná mají studenti i prostor pro pomoc někomu dalšímu. A když se teď zaměřím na ty lidi, kteří třeba leží přímo na infekčním oddělení, dejme tomu v Praze na Bulovce, tam jsou pravděpodobně izolováni i jeden od druhého. Personál k ním může jen ve speciálním oblečení. Jak toto se podepisuje na té psychice člověka? 14 dní sám na nemocničním pokoji? Já bych řekla, že to tam nefunguje samozřejmě jenom samotná ta izolace, která je velice nepříjemná. Víme, že vlastně, že jo, samotkou se trestalo nejvíc ve vězení, že jo, to je nejhorší způsob vlastně trestu, dlouhodobá izolace. Ale tady si myslím, že je to o to možná náročnější v tom, že ti lidé samozřejmě mají strach, protože pokud byli nakaženi, pokud mají, byť jsou to třeba mírnější nějaké příznaky, tak stejně pořád je tam i nějaký ten strach z toho onemocnění. Takže je teda v této situaci jako na tom zdravotnickém personálu být v těch oblecích, aby nějakým způsobem saturoval i teda vlastně tady ty potřeby toho ujištění nebo nějakého takového vlídného slova, byť to bude přes respirátor. Vy jste zmiňovala, že studenti by teď mohli využít tu spoustu volného času k tomu, aby byli prospěšní třeba u lidí, kteří jsou osamoceni nebo potřebují nějakou pomoc. Kromě toho ale
Máme teď vlastně 14-denní prázdniny, nebo je na místě, abychom se postupně sami vzdělávali nějaké online kurzy? Ne postupně, ale já myslím, že byste se neměli přestat vzdělávat. Jako. Dneska to byl takový trošku dramatický den, kdy chodili e-maily, jak to teda bude, bude přednáška, nebude, jak to bude se semináři a měli jsme tam probírat to, jak bude vypadat seminární práce a tak dále. Takže to byl takový přechodový den a já si myslím, že by to mělo přejít do toho, že studenti by měli tak, jak mají vlastně přehled o tom, co v tom semestru mají absolvovat, tak by měli pokračovat byť v jiné formě, v tom plnění svých úkolů, že jo, nezastavíte práci na diplomové práci, byť budou třeba komplikované, jo, dovedu si představit třeba u našich studentů na psychologii, kteří plánovali sběr dat ve školách u dětí, tak tam se budou muset vymýšlet různá jiná řešení. Myslím si, že to bude tak trošku pro všechny, pro studenty, ale i pro nás, pro vyučující, takové jako mimořádné období, kdy se budeme snažit hledat kreativně možnosti, abychom ten semestr tak úplně nestratili. Mm-hmm. Takže vyučující na katedře psychologie už se připravují, vymýšlejí, jak předat studentům ano. informace, ano. už na tom pracujete. Ano. A kromě toho, tedy vy jste zmiňovala spoustu studentů tady nejen na fakultě sociálních studií, ale i na jiných fakultách, už třeba pracuje na závěrečné práci. A tím, že teď se jim zavřely všechny knihovny, tak se najednou dostávají do bodu, kdy neví, co dál. Jak třeba toto řešit, jak se s tím vyrovnat, když se dostávají pod velký stres? Já si myslím, že ten stres se může minimalizovat tím, že samozřejmě všechny knihovny na celé univerzitě mají vzdálený přístup. Elektronické databáze, ty nám koronavirus neohrozil, takže můžou vesele vyhledávat studie, empirické výsledky a pracovat na svých diplomových pracích. To si myslím, že na těch přehledu poznatku nebo na těch teoretických částech, tam ten problém není. Problém je třeba, nevím, jak se to řeší v případě třeba laboratoří nebo takových věcí, to samozřejmě nevím. Pro naše studenty psychologie tam možná ty komplikace nastanou se sběrem dat. Takže já si myslím, že i se svými vedoucími prací samozřejmě zůstanou v kontaktu. Můžeme samozřejmě konzultovat přes Skype, nejenom e-mailem, protože ono někdy opravdu řečené je rychlejší než psané, kdy prostě vypisujete nějaké prostě poznámky, tak si myslím, že ten kontakt se dá nahradit na vzdálenost, to znamená virtuálně, což je velká výhoda. Mm-hmm. Takže další informace se studenti dozví od svých vedoucích, potažmo třeba vedoucích katedry. Já vám moc děkuji za rozhovor, to byla Lenka Lacinová, která je vedoucí katedry psychologie tady na Fakultě sociálních studií. A já přidám ještě jeden rozhovor, my jsme byli na krajskou hygienickou stanici a ptali jsme se mimo jiné i na prevenci. Jak by se teď měli lidé ve veřejném prostoru chovat a jaká hygienická opatření je potřeba dodržovat? Zástupci vlády dnes učinili rozsáhlá opatření proti šíření koronaviru. Co mohou lidé sami udělat pro to, aby minimalizovali možnost nákazy koronavirem? Být zodpovědní sami k sobě i ke svému okolí. Dodržovat základní zásady osobní hygieny. Především mytí rukou. V teplé vodě mýdlem. Pokud není k dispozici teplá voda a mýdlo, používat dezinfekční přípravky s virucidním účinkem. Kašlat, smrkat zásadně do kapesníku, pokud to na nás přijde náhle, případně do rukávu. Sledovat internetové stránky Ministerstva zdravotnictví, Státního zdravotního ústavu, Ministerstva zahraničních věcí. Chovat se zodpovědně opravdu po všech stránkách. Vedení krajské hygienické stanice vytvořilo infolinku pro lidi právě ohledně koronaviru. Jak je ta infolinka vytížená a kdo by na ní měl volat? Všechny v podstatě telefonní linky, bez ohledu na tu krizovou linku, ale i ostatní, téměř všech našich zaměstnanců jsou opravdu přetížené. Jsou přetížené dotazy, které nejsou až tak podstatné. Spousta, jak už jsem říkala, informací je k dispozici na webových stránkách Ministerstva zdravotnictví, Státního zdravotního ústavu i na dalších. Ty je potřeba sledovat a na nás, na odborníky, na hygieniky je potřeba se obracet v případě, pokud ten člověk se vrací z míst, kde byla vyhlášena karanténa, to znamená v současné době z Itálie, nebo z míst, kde byl v kontaktu s osobou,
u které se vyskytlo tady toto onemocnění, nebo když má závažné zdravotní problémy, které odpovídají diagnoze koronaviru a byl právě v kontaktu s těmito osobami a nebo v místech, kde byla nařízena karanténa. Tehdy je to důležité, aby se na tady tuto linku obraceli. Dobrá, a fakultní nemocnice v Brně zřídila pro možnosti testování koronaviru i možnost testování doma, přímo v té domácí karanténě. Jaké jsou důležité podmínky pro to vydání toho rozhodnutí o tom, aby tady ta speciální posádka vyjela k tomu pacientovi s podezřením na koronavirus, k tomu domácímu testování? Co se týká toho domácího testování, tak samozřejmě je potřeba znát anamnézu, jaké jsou příznaky u toho člověka, který se ozve buď přes svého praktického lékaře nebo přes nějaké zdravotnické zařízení, že se pohyboval v oblastech, kde je vyhlášená karanténa, což je v současné době právě ta Itálie, a má příznaky s teplotou vyšší jak 38 stupňů, schvácenost, především dráždivý kašel. V těchto případech je přes 112 zaktivována tady tahle záchranná služba, která si ještě ověří informace přes krajskou hygienickou stanici. Ten odběr se potom provádí přímo v domácnosti tady tohoto dotyčného pacienta nebo klienta. Výsledky potom tohoto odběru jsou známy podle toho, v kterou dobu se to odebírá, do 4, případně do 24 hodin. Já vám děkuji za rozhovor. A připojíme další fakta. Mluvili jsme o tom, že z dnešního rozhodnutí Bezpečnostní rady státu se uzavírají školy. Přidali se k ním i školy vysoké, což je případ a omezení pro studenty Masarykovy univerzity. Kromě toho, že se taktéž ruší veškeré akce, na kterých by se mělo sejít více než 100 lidí, a to včetně divadelních představení, koncertů nebo plesů. Jak jsme tam s dalšími počty, třeba nakažených aktuálně v České republice, to už opět přidá Honza. Česko má ke dnešnímu dni 41 nakažených novým typem koronaviru. Nejvíce potvrzených případů je v Ústeckém kraji a v Praze, dále potom ve Středočeském, Královéhradeckém či Zlínském kraji. První potvrzený případ je také v Olomouckém kraji, kde muž, který byl v minulých týdnech zaměstnanec zahraničních firem, v minulých týdnech byl na cestách v Anglii a Německu a nyní leží ve stabilizovaném stavu v Prostějovské nemocnici. Zatím není rozhodnuto, zda muž zůstane v péči místních lékařů nebo zda bude odvezen na nemocnici na Bulovce v Praze. A v nemocnici na Bulovce v Praze v současnosti leží už pouze 3 pacienti, z toho dvě jsou ženy z ciziny a jeden je muž, kterého si lékaři ještě nechali na pozorování kvůli zvýšeným teplotám. Všichni ostatní nakažení už jsou v domácí karanténě a jen připomínám, že průběh jejich onemocnění byl velice mírný. Epidemiologové Jihomoravské hygienické stanice provedli už přes 400 odborných konzultací pacientů s podezřením na onemocnění. Z toho v 75 případech byl proveden test na nový koronavirus, u 54 lidí byla infekce vyloučena, zbývající výsledky budou k dispozici zítra. Denně se na stanici řeší přes 200 dotazů od veřejnosti. A nyní pojďme zpátky do studia. Kromě toho, že jsme se ptali studentů Masarykovy univerzity, se nám dnes v brněnských ulicích podařilo sesbírat názory na nová opatření, například ohledně zavírání škol a rušení výuky, i u jiných brněnských studentů. Pojďme si je teď poslechnout. Je dobrý, že se dělá takováhle prevence. Pro mě to fajn, protože jsou to taky prázdní víceméně, ale pro ty, co třeba maturují a tak, tak mi to přijde docela na nic. Je to asi trošičku zbytečná panika. Takže vám přijde, že neměli uzavírat? Je to zbytečný. No tak já si myslím, že jako tím, že úplně jako tolik lidí není jako infikovaných, tak si myslím, že to je možná trošku brzo, ale zároveň je to jako dost razantní krok. Takže si myslím, že jako já jsem spokojený, protože nebudu muset chodit do školy, ale na druhou stranu si myslím, že to jako všechno zastaví se tím. A je mi to nějak jedno, jestli to pomůže, tak jedině dobře. No, já si myslím, že to je celkom zbytočné, keďže všetci ty studenti se budou dále stretávat jinde a budou chodit spolu všetci von a na túru a prostě se stretnou tak či tak. Já si myslím, že to je jako asi dobré bezpečnostní opatření. Takže jste pro.
Myslím si, že to je trošku předčasné, ale asi ti lidi, co to zavřeli, ví já líp než já. Sotva začala škola, konečně jsme se dostávali do toho a najednou nic. Já myslím, že udělali dobře, protože je lepší dřív než později, jak třeba v té Itálii, že to je taky s křičkem po funuse, takže asi dobrý. A další praktické informace z rektorátu teď ještě připojíme se statutárním zástupcem rektora, panem Řetislavem Dančákem. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Mě možná zajímá teď na začátek, co ta opatření všechna znamenají pro studenty. Víme, že teda se ruší výuka. Jaké další zavírání studijních prostor to znamená? Děkuji za otázku. Tak krizový štáb dnes zasedal v podstatě od rána od 9 hodin až doteď. Stále vyhodnocujeme nějaké další informace, které máme. To klíčové, co jsme se snažili udělat, učinit, bylo vyhovět tomu nařízení nebo opatření, které přišlo po zasedání Bezpečnostní rady státu. A ta opatření se týkala vlastně třech až čtyřech klíčových skupin, které se vyskytují na Masarykově univerzitě. Dominantně jsou to samozřejmě studenti, ale musíme myslet na to, že to nejsou pouze studenti, kteří studují v českých studijních programech, ale rovněž v anglickojazyčných studijních programech a jich není málo. To znamená, že ta opatření, která my jsme připravovali nebo v té české verzi, tak se musela paralelně připravovat samozřejmě i v té anglické verzi. Stejně tak se to týkalo opatření, která děláme vůči zaměstnancům. Tady samozřejmě velmi spoléháme na spolupráci s personálními odděleními na jednotlivých fakultách a především děkany, kteří mají ve své kompetenci rozhodování ve vztahu k zaměstnancům. A vlastně ta opatření se týkala také toho praktického běžného chodu života nejenom na fakultách, ale také samozřejmě v menze nebo v menzách a kolejích. Situace je dnes taková, že některé fakulty, jak už bylo řečeno, se rozhodly zcela zavřít budovy a udělat velmi omezený pohyb. Domnívám se, že to opatření bylo reakcí samozřejmě na situaci, která se dynamicky vyvíjí a děkani to měli ve své kompetenci, mohli to učinit. Cílem je především omezit výskyt velkého počtu osob na jednom místě. Stále je potřeba zdůrazňovat, že Jihomoravský kraj nemá aktuálně potvrzený žádný případ nakažení koronavirem. My jsme prověřili dva případy, které se týkaly studentů Masarykovy univerzity a oba případy byly negativní, což nás samozřejmě těší především s ohledem na skutečnost, že lehce může dojít u laiků k záměně mezi příznaky, které jsou typické pro chřipku. Je potřeba si uvědomit, že Česká republika je ještě v situaci, kdy doznívá fáze epidemie, ale řekněme onemocnění. To znamená, že lehce dojde k situaci, kdy si člověk myslí, že zvýšená teplota, pokašlávání a tak dále může být již symptomem spojeným s koronavirem. Naštěstí testy ukázaly, že tomu tak není a my v podstatě budeme dále vyhodnocovat to, co nám bude přinášet ta situace v celé České republice. My jsme tady řekli, že o tom, jestli budou přístupné knihovny a další studijní prostory, si pravděpodobně tady rozhodnou děkani, jsem to správně pochopila. Ano. Jak to ale bude právě v případě menz a kolejí, které jste taky zmínil? Já bych si dovolil odvolávku na to, co zmiňoval pan rektor. Zítra bude mimořádné zasedání kolegia rektora, kde jsou hlavní součástí toho kolegia děkani a vedoucí hospodářských středisek. Následně bude zasedat opět krizový štáb, do kterého patří také například Centrum zahraničních studií, zahraniční spolupráce a tak dále. My bychom rádi, aby to, co se děje na Masarykově univerzitě, bylo co nejvíce sladěno a jednotlivé postupy na fakultách byly obdobné, pokud ne stejné. Myslíme si, že dominantně bychom se měli soustředit na doporučení, které jdou z krajské hygienické stanice, které jdou od hlavní hygieničky a samozřejmě také reflektujeme to, co jde od Světové zdravotnické organizace a to především s ohledem na skutečnost, že zkušenosti, které mají země procházející tou masivní epidemií, zasílají svá data, vyhodnocují se ta data
A dnes víme, že něco jako bezpečná vzdálenost je, pokud lidé mezi sebou drží odstup zhruba 2 metry. Je velmi důležité, jak dlouhá je expozice lidí, kteří jsou nakaženi virem ve vztahu k nenakažené populaci. Tam samozřejmě čím déle ti lidé jsou pohromadě, tak tím vyšší je pravděpodobnost té nákazy a tak dále. Takže o tom se budeme zítra bavit, do jaké míry je například režim, kdy dochází k individuálním výpůjčkám v knihovně, ne prezenčním výpůjčkám, anebo ne prezenčním výpůjčkám pro větší skupinu osob, která se nachází na jednom místě, a individuální navrácení těch publikací do sběrných boxů a podobně, jestli tohle není varianta, která by například studentům umožnila plnit své studijní povinnosti v souvislosti s vypracováváním bakalářských, magisterských, případně disertačních prací a tak dále. To bude předmětem zítřejšího jednání s děkany. Uh-huh. Co se týče MENS, uh-huh, tak tam zvažujeme opatření, které se ukazuje jako velmi realistické, že bude zřízen objednávkový systém. To znamená, že studenti si budou objednávat jídlo a my se pokusíme nastavit ten provoz té menzy takovým způsobem, aby docházelo k individuálním odběrům těch jídel. Ti studenti se najedli někde, kde nebudou pohromadě, když jsem hovořil o těch 2 metrech nebo takové vzdálenosti. A samozřejmě jsme průběžně zajišťovali dezinfekci toho prostředí. Aktuálně máme k dispozici samozřejmě dezinfekční prostředky a vlastními silami je schopná Masarykova univerzita si v uvozovkách vyrobit, zajistit další dodatečnou dezinfekci, tak, aby bylo dostatek na kolejích, aby bylo dostatek v menzách, aby bylo dostatek samozřejmě ve všech prostorách Masarykovy univerzity na viditelných místech, optimálně při vstupech do budovy, při vstupech do učeben. Bavíme se o počítačových učebnách, kde studenti by samozřejmě chtěli třeba pracovat na počítačích, takže to musíme všechno zajistit a snažíme se to udělat způsobem, který bude co nejefektivnější. Zdůrazňuji, že dezinfekce není jenom dezinfekce, která je průmyslová, komerční a je to to strašně, co smrdí, abych to takto zjednodušil, ale dezinfekce je samozřejmě využívání normálních prostředků, jako je mýdlo, tak, jak jsou lidé běžně zvyklí. Takže ten apel na to, mít si často ruce, dbát na osobní hygienu spojenou s tím, kde se nacházím, s kým se potkávám a tak dále, je velmi, velmi důležité. Mě to nedá furt se ptát na ty studenty na kolejích. Mohou být ještě pro dnešní noc v klidu a ten zbytek se dozvědí zítra? Je to tak? Studenti na kolejích mají již zprávy. Šel druhý dopis ze strany pana rektora a předsedy akademického senátu, kde se dovysvětlují další věci. Jsou 2 aspekty situace, ve které se nacházíme. První, člověk, který cestuje z oblastí rizikových, má povinnost vydanou vládou nahlásit svůj pobyt, strávit 14 dní v karanténě, bavíme se o Republice Itálie, abych byl úplně přesný, a 14 dní být v karanténě. V situaci, ve které se nachází aktuálně Masarykova univerzita a může rektor svými opatřeními a doporučeními reagovat, je situace, kdy předpokládáme, že zde nejsou infikovaní studenti, to znamená ti, kteří jsou na kolejích, tak jsou zdraví bez příznaků. Mají-li příznaky, stávají se součástí zdravotního opatření nebo zdravotních opatření, která platí pro celou Českou republiku, to znamená kontaktují telefonicky svého lékaře, ten zajistí to, že ke studentovi se dostane příslušný tým odborníků, který odebere vzorky. Vzorky jsou otestovány, zhruba do 4 až 6 hodin víme, jaký je výsledek těchto testů. Je-li člověk nemocný, tak cestuje samozřejmě do nemocnice. To jsou 2 roviny toho problému. Něco, co může dělat Masarykova univerzita a něco, co dělá zdravotnický systém v rámci České republiky. Takže jsme zatím daleko od toho, abychom uvažovali o tom, že se koleje budou zavírat. Nic takového v danou chvíli, tak to neuvažujeme, mm-hmm, a nejsou důvody to činit. Mm-hmm.
Bavili jsme se i o zahraničních studentech, nebo aspoň částečně o zahraničních výjezdech. Jak jsou na tom teď ti studenti, kteří jednak vyjeli ven třeba i do nějakých oblastí, kde už se nákaza koronavirem objevila? A jak jsou tam ti, kteří se třeba teprve přijíždějí právě z těchto oblastí nebo přijeli na začátku semestru? Tak tohle byla první skupina jak studentů, tak zaměstnanců, kterou jsme řešili dlouho předtím, než přišla opatření s zavíráním samozřejmě univerzit v České republice a podobně. Ta opatření jsou následující. U studentů, kteří se chystají na svůj výjezd, typicky jsou to studenti, kteří se připravují na erasmusový pobyt, jsme jim důrazně doporučovali, aby ten odjezd zvážili a pokud možno necestovali vůbec do míst, kde existovala karanténa, to se týkalo samozřejmě severní Itálie, takže tam jsme velmi nabádali k tomu, aby vůbec nepřemýšleli nad tím výjezdem. Dnešním dnem samozřejmě padá jakékoliv doporučení, ti studenti prostě nebudou vycestovávat. Mm-hmm. To je dané, tam není vůbec žádný prostor pro nějaké dohadování, zdali, za jakých okolností a podobně. Itálie je zcela vyloučena. Co se týče studentů, kteří byli v zahraničí a nacházeli se v těch problematických oblastech, tak v souvislosti s vyjádřením samozřejmě i vlády jsme nabádali tyto studenty, pokud mohou, tak aby se co nejrychleji vrátili do České republiky s respektováním těch pravidel, tak jak byla stanovena. 14-denní karanténa, pokud jsou symptomy, kontaktování zdravotního zařízení a testování. Mm-hmm. Zareagujeme možná i na otázku, která se objevila pod tímto živým vysíláním. Ptají se tam na to, jak bude vypadat teď přijímací řízení, když kontaktní výuka byla zrušena. Bavíme se o mimořádné situaci, to znamená, budeme přijímat mimořádná opatření. Běžné přijímací řízení vypadalo samozřejmě ve skupinách uchazeček, uchazečů v řádech desítek, možná stovek na jednom místě. To samozřejmě není možné. Přistoupíme pravděpodobně k tomu, že přijímací řízení se bude odehrávat ve stanovenou dobu. To budeme zvažovat zítra a v následujících dnech. Každopádně se to uskuteční v malých skupinkách s respektem k té distanci, o které jsem hovořil. To znamená, nebudou sedět vedle sebe studenti blízko, bude mnohem větší množství místností, ve kterých se bude to přijímací řízení odehrávat, ale rozhodně bychom nechtěli, pokud to nebude nezbytně nutné, situace nebude na výsost kritická, redukovat přijímací řízení, protože samozřejmě, když se podíváme na stav, který panuje například v Číně, kdy klesají počty nově nakažených, výrazně se ta situace posouvá, doufejme, k lepšímu, tak bychom neradi, aby moment, ve kterém se my dnes nacházíme, měl dopady na stav, který nastane v září, kdyby měli nastoupit první ročníky na naše fakulty. Ale velmi bedlivě to sledujeme, vyhodnocujeme a samozřejmě to primární, co už bylo několikrát zmíněno, je ochrana zdraví našich studentů a potenciálních studentů do budoucna. Právě, když budeme mluvit ještě o těch současných studentech, kteří teď na 14 dní budou mít nějakou formu samostudia podle toho, jak se rozhodnou jejich vyučující, hrozí tady, že by se musel semestr jakkoliv prodlužovat, že by neskončil v tom řádném termínu po 13 týdnech, když vlastně teď na 14 dní všichni vypadneme z toho běžného provozu? Jak už zmínil pan rektor, je to varianta, kterou nemůžeme vyloučit. Situace je naprosto mimořádná, naše rozhodnutí jsou výjimečná, to znamená, může se stát, to nepředjímám, nedokážu to v tuto chvíli se 100% jistotou říct, že vedle variant pokračujeme, prodlužujeme semestr, řešíme nějakým způsobem státnicové zkoušky a tak dále, bude i varianta, že semestr se bude muset posunout úplně do jiného období. Ale to je jedna... státní závěrečné zkoušky. Pochopitelně. Jo, naším primárním zájmem je zájem studentů. Studenti musí být v situaci, do které se nedostali ze své vůle, chráněni proti případnému nezdaru, který by mohl pramenit z toho, že nemohli řádně studovat a tak dále. Jo, to je určitě náš dominantní záměr.
Já vám moc děkuji za rozhovor. To byl statutární zástupce rektora Břetislav Dančák. Děkuji, že jste i vy byl hostem našeho vysílání přímo na Fakultě sociálních studií. A my přidáme poslední data. Děkuji za pozvání, bylo mi potěšení. Určitě budeme rádi, když přijdete znovu sem k nám. Přidáme další data. Ta se týkají celosvětového šíření koronaviru. Zatímco v Evropě je nové epicentrum nákazy v Itálii, v Asii, jak jsme už několikrát zmínili, se počty nakažených začínají stabilizovat. Víc přidá opět Honza. Za posledních 24 hodin podle údajů Světové zdravotnické organizace přibylo celosvětově téměř 4 000 nově nakažených koronavirem. Z toho je 1492 nových případů v Itálii. Italská vláda proto od úterka zavedla karanténu pro celou zemi. Sousední Rakousko Italům kvůli koronaviru zakázalo vstup do země. Jak už ale bylo řečeno, nových případů v Číně stále ubývá, poslední dny se čísla nakažených stále snižují a nyní je nově nakažených v Číně 45. Dohromady se v Číně nakazilo téměř 81 tisíc lidí a na následky zemřelo 3123 lidí, což jsou necelá 4%. Nejvyšší hrozba v současnosti platí stále pro Jižní Koreu, Itálii a Irán, ale dále také pro Francii, Německo a Španělsko. První případ nákazy se také objevil v Belgii. No a kvůli koronaviru dnes také ruší všechny lety do Itálie i z ní některé aerolinky, mezi nimi například Ryanair, British Airways nebo Wizz Air. Tolik k situaci ve světě, ode mě je to vše. Na závěr shrňme to podstatné, co si z dnešního vysílání odnést. Univerzita zůstává na 14 dní uzavřená, a to včetně knihoven, studoven a mens. Podrobnosti se budou jednotliví studenti dozvídat ještě zítra během dne. Forma výuky v době rektorského volna je právě na každém z vyučujících, na rozhodnutí i děkanů, proto by studenti měli sledovat e-mail a taky stránky univerzity, kde získají ty nejnovější informace. Je totiž možné, že univerzitní prostory zůstanou uzavřené déle, než je zatím plánovaných 14 dní. V případě, že by měl někdo podezření na nákazu koronavirem, je potřeba se obrátit na linku krajské hygienické stanice nebo na státní zdravotní ústav. Jakékoliv akutní zdravotní problémy by pak měli lidé konzultovat se svým praktickým lékařem, a to výhradně po telefonu. My vám děkujeme, že jste se dívali, a těšíme se zase příště. Na viděnou.